Čau lidi, vítám pokračování dalšího videa v té Battle jo? Se mnou s Kapomerem, jako vždycky. Už jsem, jak jsem sliboval, tak jsem farmil XPčka a už mám toho Ringer Cat na 30. Můžeme se ho teď evolnout. Tak, 3, 2 na teď. A z tohohle jde tohle. To jsem viděl. Nevím, jestli kouknu, jestli se mu něco změnilo. Ne, furt masivní damage. Ale to je dobrý. A area útok. Už ho chci vyzkoušet strašně. Tak, jdeme asi na tohle, na Legend Stage. A tam bychom ho mohli normálně vyzkoušet, ale chtěl bych si teď taky, co si teď bude evolvovaný. Já bych chtěl nějakou uberku spíš. Třeba ne. Hunters by jsem docela chtěl. No, teď se asi na ní budeme šetřit, jo? Nevím, co se jí přidá, ale dá jen na alieny. To je dobrý, jako. Tohle 2 epičky Catfruity. Ty získáme hned. No, takže jdeme si udělat tým na černý. Takže Black. Ne. Black. Tak. Ok. A tady bychom si, tyhle odstraníme, dáme tam Empress Chronos, aby mrazila. A se odstraníme tohle a dáme tam Gaju. Gaju. Tak. A tohle by jsem chtěl zkusit, jako jo. Tady nevím každopádně, co bude. Jo, vím, už si vzpomínám. Černý pes, kloka, negativista a gory. A potom tam bude i takovej ten tuleň, nebo co to je, černý. Jak má ten kamínek. Dali jsme ho, jo, Pizza Cat, The Gory. A bum, co? Ono dá na jeden hit. Tak to je mega silná ta Pizza Cat. Ještě, že jsem tě evolnu. Konečně mám nějakou evolnutou uberku, teda nějakou postavu na ty, na černý. Vidíte, tohle jsem myslel. Jo, dobrý, on to zvládá, Gaia, teda Empress Chronos. Potřebujeme dalšího pizzaře. Čeká jsme asi měli dát. Tady je takový ten bordel, že já vůbec nic nevidím. Ono chcíp, to vím. Ale jsme dát Gaju, ale to nevadí. Gaia, pojď. Gaia. Je dobrý. Ta Pizza Cat je mega silná, kámo. To dává extrémní damage, no. Když tam píšou, že dává masivní damage do černých. Ještě, že mi padla. Já vím, co má vlastně za jeden talent. Že bude dávat wave útoky. Jako to bych chtěl vidět. A potom nevím. Ale až budeme mít talent, až porazíme Bahamuta, tak určitě si skoro všechny dal na Pizza Cat. Že to vidíte, jak je prostě do něj mega silná. A teda wave útoky, tak to bych chtěl taky vidět, kámo. To jak bude hustý. No, to jak, no. Takže dobrý, to by jsme už mohli dát. Jo, to bude už easy. S pizzařem.
prostě takhle pizza jde. No. To je už pro mě asi nejsilnější kočka do černý. Purple Cat Fruit. Kdyby jsme dostali k Purple Cat Fruit, tak by mi to jako vůbec nevadilo. 6, 7, no. Máme si dočkat Cat Cannon, ano, no. Tak to mě zajímá, co tady bude. No. Dáme Pizza Cat. Cat Cannon střílí. Hele, jako vůbec nevím, co tady bude. Ale typuju si jenom na typinku, jo. Že tu asi bude... Ne, to nebude. Že tu asi bude černý ban. Bon. No, ten si myslím, že tu bude. Ale jako vůbec nevím. Protože ten je jako závěrečný boss všeho. Tak se ukážeme. Tak se ukáž. Ono hitni do bejsky. Už chci vidět, co na mě vyskočí. A já jsem měl pravdu, kámo. To nevím, jestli dáme na bana, asi nejsme moc připravení, ale máme Pizza Cat. Ta by to mohla něco udělat. Teď jsem jí dal po třetí Empress Chronos mrazí Infinitive. Dobrý, nesmí. Další ban? Kámo, tak to bude lehký. Když tam dávají víc vždycky, tak jsou lehčí porazit. No, dobrý Pizza Cat. Takhle už je porazíme. Já si věřím. Ty Pizza Cat asi dělají fakt velkou práci. Je tam vůbec Gaia, já ji nevidím, jak střílí, jo. Už jsem ji viděl jeden útok. Uvidím další. Ta Gaia je prostě taková rozsvícená a oni jsou takový temný, ne? Ona je duha a oni temnota, ne? To se k sobě jako moc nehodí. No, to ne. Dobrý, už jsme porazili, nechápu, jak jsme mohli porazit 2 na 1. A hlavní je, že jsme porazili, kámo. Jo, dobře, brácho. Dejte like, jestli jste tohle porazili. No. A vlastně, jestli jste i za to dostali Epic Cat Fruit, tak dejte odběr, jako. To by mě zajímalo. Já jsem třeba za tohle ho nikdy nedostal. Jako nikdy, protože jsem porazil jenom to první s oživením. Vždycky 2krát jsem se oživil. To mi byla reklama a minus 30 cat foodu. Ale teď už to dávám jak pán. Purple Cat Fruit, 30 cat foodu and leadership. Ale dáme se otevřít. Určitě to dynamit, protože tam nevím. Asi, jestli chci Baby Cat nebo Cat Machine, jako. A padla na Wit Cat. Tu moc nepoužívám. To asi prodáme, jo. Za 100 000 něco expu. Dnes se koukne, jestli se můžeme vylepšit tu Hunters. To pak je... Ne, ještě ne, ale... Ten Evolve je získaný. Já ho chci získat. Já ho potřebuji získat, kámo. No... Tam... Nevím, jestli to dáme. To je ve slevě, to je dobrý právě, že. Ale nemáme na to, kámo. Zbývají nám 33 cat foodů. Můžeme se kouknout na ten blue, já na ten modrý. Zkusíme ho, tady byl. Jo, tak to bychom měli nějak dát.
Tam sedím na alieny, protože všude byly alieni. Asi jsem si dám i tu Pizza-Cat. Já nevím proč, ale něco mi říká, že tu bude dobrá. Tak místo koho? Cyberpunk. Jo, místo Cyberpunka. To mám na 30 a 500 taky, ale to je jedno. Ale já si i prostě se musím dát tu Pizza-Cat. Já si nemůžu pomoct. Nepak si, já tě hledám. Jo, tady seš. Já si prostě nemůžu pomoct. Teď je to má oblíbená supererka. Vlastně nejoblíbenější. Budu jí dávat všechny levely a potom možná Kenkinovi. Tak, co tady na mě vyskočí? Dáme pizzaře. Jo, Lilliput nějaký. Alienský. Ten by měl být jako docela easy. Tak, raz, dva, tři, bum. Nezabili jsme ho, má větší sílu. To nevadí. Ale myslím si, že budeš dávat ty alieny, jenom tohle. Ten je i trochu těžký, jako. To tě nenutím, jako. Hele, máme to, vidím poprvé asi. Hej, ten si nezautočí. Ten si nezautočí. Ten si nezautočí. Tak mu ten Jack dává knockback. Ten se ani ne... No tak by si zautočil. Božvat ne. On nám zabil. Máme jeho super útok. Boom. Empress Chronos. Asi teď Bazebona, no. Hunters a potom všechno. Snad to dáme. Já vůbec nevím, co tady bude. To je nejhorší, když nevíte, proti čemu bojujete. Jako pár už tu vím. Pár jedinců. To řeka pomere. To řek. To je jedno. Tak, takhle to zabijem. No. Asi se potom vrhne na Stories of Legend. Nám tam nešel porazit ten robotický nosorožec. To by se měl dát, si myslím. Jo, hele, už tu vyskočil boss. No, asi před minutou, já nevím. Protože já jsem našel jednotku, kterou mám, která by ho možná mohla zabít. Já se ještě kouknu. Když jsem to viděl na něčem, tak ji měli a já si myslím, že tahle mi právě padala. Já vám to ukážu potom, je to supererka, jo? Vypadá to, že to nějak nedáváme kam. To pomere. Pojď, pizzaři. Utratil jsem si skoro všechny catfruity, aby jsem ti dal evolve a ty mi to takhle oplácíš. Jo? Jo, 69 HP, to asi ne. To nemá smysl. Zaživovat. Jo. Jo, ale když tak si ještě tohle potřebuji najít. Hele, ne, já kašlu na evolve tam ty Hunters a budu si ty šetřit na tenhle. Na ten za chvilku mám. No, červený a jenom tři purple catfruit seedy. Ty bych měl nějak nahrát. Až tam nebude Groveling Purple. Já si jdu na tu jednotku a no, meta krytuje tady. Jo, je to kryt. Právě, že tahle jednotka dávám
je hned krytne a je to Metal Killer. Takže to znamená, že by ho měl dát na jeden hit. Jo? Tak to jdeme rovnou vyzkoušet. Dáme si ty 2 džurajskou kočku a ještě tam toho krytáře se dá do týmu. Tak, kde pak si? Tady si, je to on? Jo, je. Tak, půjdeš místo Cyberpunka, ten stejný. Není na metalový. No. A potom džurajskou kočku, tahle rárka. Co se stalo? Jo, tu si dáme místo jeho. Teď budeš ty náš Meal Shield, jestli se spawnovatelné. Já už jsem tě dlouho nepoužíval vlastně. No. Jo, tohle. Přesně tenhle nám nejde porazit. Jo, takhle zabiju. Dává area útoky. No. To nějak dáme, lidi. To dáme. 6 hvězdiček. Dali jsme i 7 jenom. Já se chci kouknout, jestli máme najít vylepšení. Nemáme. Takže teď se chci jako vylepšit, aby byl náš Meal Shield. Nevím místo čeho. A to se nějak stane, jo? Takže dáme ho teď. Prosím, ať moc není rychle. Je právě, že rychle. Tak ukáž, jaký dáváš útoky. Jacho, ukáž. Aha. Jo, právě, že on útočí jenom do těch robotických. Jinak do něčeho jiného ne, možná do bejsky. Teď nevím. Tak se jdem kouknout, co s ním uděláš. No, nic. Když mu fonu. Co? Ono takhle zabil sonem? Na málo hitu? Tak to je mega hustý. To je prostě mega. Tak ty jsme neporazitelní proti metalovým, jo? Potřebuji fona a jeho a máme easy win, kámo. To musel vidět každý. To musel vidět každý, ne? Jestli ne, tak si to jde zpátky. Měli pravdu, jak prostě klap. A taky dává, že když ho zabijem, tak nám dá i peníze. Za to jinak nedávají. Za to jsem mega šťastný, že jsme to dali. Zase 6 hvězdiček. Tady jaký 6. Snad tam nebudou robotický. Jako ty nemám, jako jsou pro mě nejméně oblíbený. Ale chtěl bych jsem už tam vidět nějaký aku jednotky. Jo. Gato Amigo jde na akce. Proč tam není Kedel, jako Gato Amigo a co třeba Bramborák? To tam já asi jsem se přehlíd. Jo, tak zase normální. Genkina jsem asi už dal, si myslím. No, ne, nedal. Já jsem ho nedal. To je jedno, možná by si to vysoloval, protože dáme ty Jacka. Co by tam mohlo být, jako... No, jo, sloník to je, kámo. No a to by... Teď bychom ho mohli už zapít konečně. Dobrý, Fono jde do akce. No, to byl docela easy level. No, to bude easy. Nebo já ne. Já vždycky beru, že už jsem to vyhrál. Ne, že to ještě rovno, to je easy level prostě. Easy level show. Nevím, proč tam dávají takovýhle easy, když předtím bylo tak těžké, no, kdybyste neměli tuhle jednotku a Fona, tak byste to možná zadali, jo. Takže fakt tam bylo jenom tohle.
A tady bude tohle. No, nevíme, co tam bude. To nevíme vlastně u ničeho. Jo, to vypadá jako finální závěrečná bejska. Takže černý, tomu jdou nějaký. By mohlo být dobré, ale ne. Tak to asi už nespaknu, protože jsem si chtěl vzít tým na černý. Neměl jsem dávat to Kenkena. Ten by mohl zabít jednu jednotku a Jack tu druhou až. To je vůbec? Jo, to je už dobrý. No, dobrý. Fono, jdeš do akce. Jo, takže černý ban. To bychom nějakým způsobem měli dát. Jo, to dáme. Já si věřím, že ho dáme. No, Kenken dává za 40 000. Já si za chvilku bojím o Jacka. No, už chci právě, že to je to nejhorší. A potom útočí do Fona, který nemá si čas ani zaútočit. Počkat. Ten černý je slabější než ten normální. Snad. Když ten normální dá na jeden hit, že uskočí Fono. A tenhle ne? To dal až na 2. Kámo, už jsem zjistil jeho slabinu. Tenhle je slabší než ten normální ban. Ano, přesně Fono. Gajo dává své motýlkové útoky. Moc dobře, Gajo. Tak. Dělej, Miriko, jde do akce. Mirika, co jsem to zase řekl? No a zase easy level, dámy a pánové. Easy level jenom bude chvilku trvat, než rozbijeme tu bejsku. No, to bude trvat. A to za chvilku máme. Dámy a pánové, jo? No, to už máme tak rychle. 100 000. My jsme dostali 100 000 normálně za finální stageku. No, to je dobrý. Ale to je jedno. Tak lidi. Tak pro dnešní videjko by to bylo vše a zatím čau.